strčte si ty rady někam. Ahoj tady, posílám své neúplně příjemné zkušenosti z období 6 nedělí. Plno žen se to bojí říct a já to řeknu. Ježišmarja, proč jsem jenom mámou? Čau lidi, já jsem Terka a vítám vás u tohohle videa. Tak jo dámy, je to tady. Rozhodla jsem se, že se tady pobavím dneska o tématu, který je pro většinu žen velmi nepříjemný. A řekla bych, že každá ženská, jakmile toto téma otevře, je okamžitě bombardovaná ostatními matkami, ostatními ženami, někdy i muži. A osočovaná, že je sobecká, hysterka, citlivka a vlastně se nikdy neměla stát matkou. O čem mi vlastně řeč? Je to jasný. Poporodní deprese, traumata a vlastně negativní pocity z těhotenství a mateřství. Takže nalijeme si čistého vína. Proč jsem se vlastně rozhodla tohleto téma otevřít? Sama jsem matkou a sama, ještě k tomu na sociálních sítích, a sama jsem se právě s takovouhle šikanou, až vyloženě šikanou od ostatních matek i bezdětných sama setkala. V dnešní době je nejhorší být matkou a ještě mít nějaký profil na nějakých sociálních sítích a svěřovat se o tom, vlastně, že máte dítě a vlastně od té chvíle děláte všechno špatně. Špatně jste porodili, špatně jste vlastně vůbec počali, špatně jste používáte špatné plínky, oblíkáte to dítě špatně, krmíte to dítě špatně, prostě v podstatě podle ostatních děláte všechno špatně. Vadí mi, že se ze sociálních sítí, když teďku pomalu se to zase vrací, ale pořád převládá ta taková ta dokonalost. Ta předokonalost, všechno mi vychází, všechno mi jde, život je krásný, život je úžasný. Jo, ano, je to náročné, ale všechno to za to stojí. To je taková ta blbá výmluva, kdy jakoby naznačíte, jo, že to je těžký, ale prostě pak tam dáte, ale ono to za to stojí. Neřeknete, je to na hovno. Mám se chuť odstřelit, jsem strašně unavená, mám toho plný zuby. Plno žen se to bojí říct a já to řeknu. Někdy mám mateřství plný zuby. A teď do mě. Řekla jsem to nahlas, jsem teďko momentálně v tuhle chvíli ta jedna z nejhorších matek. Ale nic z toho neznamená, že svoje dítě nemiluju. Jenom prostě jsem člověk, který má určitou prostě hranici, kdy už to prostě nezvládá. Nikdo z nás nemá nekonečnou energii, nikdo z nás nemá nekonečnou trpělivost. Každý máme tu hranici jinde, jo? Někdo ji má tady, někdo tady, někdo tady, někdo tady. Ale vždycky přijde ten den, kdy se to všechno překoná a vy buď to bouchnete, na někoho se vyřvete, rozbrečíte se, začnete pít, zhroutíte se, jste na práškách, prostě něco se stane, jo? Nějakým způsobem prostě takhle sesypete. Pak si přijdete jako ty nejhorší na světě, jo? Protože jste vlastně selhali. Krom toho, že tady vlastně budu o tady tom všem mluvit, o negativních zkušenostech, negativních pocitech, nechci tady vůbec nikomu vyvolávat nějaký jakýsi strach. Vůbec ne. Protože to jsem taky byla nejednou osočována. No, ty tady takhle tam mluvíš a pak si všichni budou bát mít děti. Mluvím pouze o reálných zkušenostech. Nikoho neděsím. Pokud někdo z toho dostane strach, to už není můj problém. Každý by si měl uvědomit, co chce. A ano, mateřství je náročný. Je to sakra náročný. Ano, strašně náročný to je. Krom toho teda jsem vás ale vyzvala, abyste mi na e-mail posílali vaše negativní zkušenosti, které se bojíte komukoliv sdělit, protože byste se pak cítili špatně. Jo, protože lidi jsou strašně zlí, nebojí se vás prostě nadávat. Třeba dneska jsem se dozvěděla, že mě můj manžel prý opustí. Z někoho tady prostě, kdo mě sleduje na Instagramu a píše mi neustále teďko, že mě můj manžel opustí. Tak mě opustí, protože jsem přibrala a že prostě chci to druhý dítě, jenom protože aby mě neopustil. Prostě lidi takový jsou, jo. Jsou hodný, zlý a pak takový spíš neutrální, bych řekla. No, ty zlí tady jsou, nebojí se chytnout se jakýkoliv malý věcičky, jenom aby vám uškodili. Je to těžký, kor na sociálních sítích, ale nejlepší je buď to poslat rovnou do anebo prostě je ignorovat.
Ale je to těžké, když ty lidi jsou třeba ve vašem okolí, ve vaší rodině a nemáte se fakt nikomu svěřit. Bojíte se, že by vás odsoudili, že si dovolíte vlastně mít nějakou negativní myšlenku na mateřství, nebo prostě se cítíte zrovna na dně, protože všichni od matek očekávají, že matky takhle všechno zvládají. Lusknutím, těhotenství, porod, šesti neděli, všechno, raz, dva, raz, zvládáš to. Jo, hele, někdo je dobrý, někdo to zvládá hned, ale taky má tam ty dny, kdy je vyčerpaný a má všeho dost a chce se prostě někam zašít, být chvíli sám. Jo. Je to naprosto normální. Nalejme si čistého vína, dámy. Je i vy, co máte neustálou potřebu někoho odsuzovat. I vy toho máte někdy dost. Všeho. Takže proč kritizujete ty druhý, když vy sami jste na tom úplně stejně. No a bojíte se svěřit, bojíte se, že vás ty lidi odsoudí, bojíte se to vůbec vyřknout nahlas, protože se těch vlastně pocitů a myšlenek bojíte. Já vás naprosto chápu, protože já se toho taky děsím. Občas mám negativní myšlenky na celý mateřství, já jsem negativní myšlenky na moje těhotenství. Během porodu, bylo to těžký a bála jsem se to, říkala jsem si, sakra, proč to mám, já to nechci, to jsem pak teďko ta zlá máma, nebo co, to už je dávno pryč, teďko si říkám, když to přijde, tak vím, že to je naprosto normální, jo. Ale dřív jsem se toho strašně bála a bála jsem se o tom s kýmkoliv mluvit. Cítila jsem se sama, cítila jsem se jako ta nejhorší matka na světě, že nic nezvládám, že jsem unavená, že se mi chce furt brečet, že nestíhám mít perfektně naklizený byt, včas nakrmený dítě nebo utišený dítě. A bylo to pro mě strašně náročné a fakt pro mě bylo nejhorší to, že jsem se fakt bála komukoliv svěřit. A trpěla jsem úzkostma velmi dlouho, do toho jsem měla vlastně trauma z porodu, o kterém jsem vlastně mluvila. A fakt mě štve to, že jakmile ženská prostě řekne nahlas, hele, ten porod byl hrozný, nebo to těhotenství mě vůbec nebavilo, bylo to hrozný, utěšila jsem se, až to skončí, tak mě strašně mrzí, že tyhle ženský, včetně mě, nenajdou oporu. Já, samozřejmě jsou tady ženský, který mi psali, jo, hele, já jsem to cítila stejně, taky jsem to prožila, ale jsou tady tací, který se nebojí si do vás ještě kopnout. Vy jste na dně, bojíte se těch svých myšlenek a ty lidi ještě přijdou a kopnou si do vás a ještě rádi si do vás kopnou. A přitom oni taky nejsou dokonalí, oni taky nezvládají všechno levou zadní. Ahoj tady, posílám své neúplně příjemné zkušenosti z období 6 nedělí. Porod probíhal císařským řezem, malého jsem neměla u sebe a tím se spustily problémy s kojením. Vůbec nám to nešlo, sestry nepomohly, až na nás nakonec nás jedna nakonec zachránila v uvozovkách kloboučkama. Tady v uvozovkách zachránila kloboučkama. Připadala jsem si jako nejhorší máma, když nedokážu nakrmit své miminko. Neustále jsem měla deprese a zoufale jsem se snažila to jakkoliv zlepšit. Laktační poradkyně, rady známých a tak dále. A odmítala jsem si připustit, že bych nekojila a dala umělé mléko. To vše právě díky těm hrozně uvědomělým přírodním a sluníčkovým matkám. A jsme u toho. Jakmile na internetu řeknete, že máte byť malé problémy s kojením, okamžitě se pod tou fotkou, příspěvkem, zesype tolik prostě zkušených ženských a laktačních poradkyň, neoficiálních samozřejmě, a všichni vědí vlastně, kde vy jste udělala chybu, ač vás vlastně neznají, neznají velikost vaší nohy, neznají prostě nic, jo, tak prostě vědí vy, co děláte špatně a co byste správně měla dělat. Ono je jedno, že už jste vystříhla třeba 10 laktačních oficiálních poradkyň, vyzkoušte se tohle, ale prostě to nejde, prostě vy jste ta špatná. Asi takhle. Mám prosbu na všechny sluníčkové biomatky. A maminky s tvrdým i. Víme, o koho se jedná. Nechte nás, matky, nás ostatní, s našima chybama. Vy máte taky chyby. Vy taky neděláte nic dokonale hned. Vy taky děláte chyby, taky jste vyčerpaný. Tak proč místo podpory, jako neboj se, to bude dobrý, a je jedno, jestli dá to tomu dítěti umělý mlíko nebo se rozkojí, řekněte jí, to bude dobrý. To bude dobrý, děláš pro svoje dítě to nejlepší. Dávejte rady, až když se o tu radu někdo zeptá. Prosím vás, nevíte, co mám dělat, nejde mi kojit. OK, to prostě pak pochopím. Rady, jasný. Ale když ta ženská tam ani náznakem nenapíše, co mám dělat. Strčte si ty rady někam. Právě pak jsou tady mámy, které právě mají takovýhle problémy a vy jim fakt nepomáháte, naopak ještě víc vystresujete. A cože, oni se nemají se nechat vystresovat, ne, vy máte hlavně mlčet. A tady je vzkaz pro maminky, které právě bojují s něčím takovým.
Vy se snažíte dělat pro svoje dítě to nejlepší. A je opravdu jedno, co to je. Vše děláte s tím nejlepším úmyslem a to uspokojit svoje dítě. A to z vás dělá dobrý mámy. Tohleto z vás dělá dobrý mámy. Ne to, jestli kojíte. Ne to, jestli dáváte umělou výživu. Ne, to z vás nedělá dobrou mámu. Jenom to, co se snažíte pro své dítě udělat. A vy se snažíte udělat to nejlepší. Ještě to tady dočtu. Ze začátku pro ně bylo těžké všechno. Cítila jsem se zmatená, neschopná. Kolikrát mi přišlo na mysl, proč jsem si to vlastně miminko udělali. Že na to absolutně nejsme připraveni. Malý měl velké problémy se spaním. Zatímco ostatní děti krásně spaly, náš chtěl neustále jíst. A nikdy se dost nenapil, zatímco ostatní spokojeně kojili. A takových věcí bylo nespočet. Právě to je ten problém, že všichni mluví o tom, jak je všechno skvělý, úžasný. A bojí se říct, hele, prostě nejde mi to. Hele, je to na nic. A pak si právě takovýhle ty maminky přijdou, že jsou úplně neschopní. Nejste neschopní. Některé maminky třeba i na těch internetech lžou. Jo? Ty internety by se prostě měly zakázat asi nejspíš. Ne, jako ano, jsou maminky, které prostě mají ukázková miminka, ale pak se jim to třeba vrátí v pubertě. Jo, nebo měli těžký těhotenství a teď to miminko je hodný, spinka, ale nesrovnávejte to s tím vaším. Každý dítě je jiný. Jo, i vy jste jiný. I vy jste jiný než třeba vaše kamarádka. Jo, tak přesně takhle jsou miminka. Každý miminko je jiný, každý miminko potřebuje jiný způsob, vy si na ten způsob musíte přijít sami. Takhle, ty negativní myšlenky na mateřství jsem měla i já. Když jsme přijeli domů z porodnice a já jsem tam neměla ty sestřičky, které mi mohly Verunku odnést, protože já jsem byla taky po císaři, byla jsem po akutním císaři, o kterém si myslím, že nemusel být, protože mi bylo řečeno, že na 99,9% je to dítě v pořádku, ale pro jistotu ten císař uděláme. Jo? Kvůli 1%. Ani ne. Jo, já jsem se tím prošla strašným traumatem, bylo mi to strašně nepříjemné. A jak jsem byla vlastně rozřezaná, že jo, tak jsem nemohla se hejbat, nemohla jsem se plně o Verunku starat. Takže mi vždycky Verunku odnášel, nemohla jsem mít celou dobu u sebe. A tím, jak jsme přijeli domů, tak najednou tady nebyla ta pomoc a byla jsem na ní sama. A strašně jsem se bála. Jo, milovala jsem Verunku od první chvíle, co jsem jí uviděla. Hned mi ji nedali, nejdřív ji museli odnést na kontrolu, ale pak mi ji dali k hlavě a od té doby ji strašně miluju. Vraždila bych pro ní. Ale ty začátky byly strašně těžký. Brečela jsem. Chvílema, a teď budu opět za nejhorší matku, jsem i litovala, že ji máme, protože právě přišla jsem si neschopná. Přišla jsem si, že jsem to dítě neměla mít, že teďko nevím, co chce, to dítě měla jsem mít týden třeba. A já jsem nevěděla, proč pláče. Furt jsem nevěděla, byla jsem taky právě zmatená. A říkala jsem si, Ježišmarja, proč jsme si to miminko vůbec udělali, když nejsem schopná se o něj postarat. A věřte mi, že tyhle ty myšlenky má většina ženských. Jenom se o tom bohužel nemluví. Protože pak tady vyskočí okamžitě lidi, kteří se nebojí se ještě do vás kopnout a označit vás za tu nejhorší matku, co vlastně nikdy to dítě mít neměla, protože ty lidi jsou naprosto přesně naprogramovaný, dokonalý, úžasný lidi, kteří ve svém životě nemají jedinou chybičku. Trvalo to několik měsíců, ale nakonec jsem u všeho našla svou cestu. Přestala jsem se ohlížet na to, co a jak dělají ostatní a teď jsme už rok všichni tři šťastní. Vidíte? Prostě začátky jsou náročný. Jsou strašně nároční. Plno ženských řekne, ano, je to těžký, ale právě pak tam dodaj, ale to miminko za to stojí. Ano, je to tak, ale mně to přijde vždycky taková, jako že ano, naznačej, právě jak jsem říkala, naznačej, že to je těžký, ale aby právě nebyly za ty špatný, tak hned tam vloží, ale to dítě za to stojí. Ano, je to tak, fakt tak je. Ale nebojte se říct, mám toho dneska plný zuby. Verunce je 5,5, skoro 5,5 a občas taky si říkám, že už toho mám plný zuby. Verča je vzpůrný dítě, úplně stejně jako já. Nic jí nevnutíte, nic, k ničemu jí nedonutíte. Bohužel fakt tohle to má po mně. Já nesnáším vnucování, nesnáším nátlak, nesnáším, když mi někdo říká, co mám dělat. A okamžitě se zabejčím a nic se mnou nehne. A bohužel v tomhle to mi Verunka asi stejná. A když se tyhle ty dvě povahy sejdou, tak je to náročný.
občas je to mezi náma fakt na ostří nože, že to fakt už to mám dost, někam se chci zavřít, chci utéct, chci být pryč, chci být sama, protože už je toho na mě tolik, jo, třeba několik dní to zvládám v pohodě, zvládám práce, domácnost, dítě, výlevy, noční běsy, který Verunka má, kdy vlastně pláče, nepoznává nás a nic jí nedokáže uklidnit, jo, takže všechno to zvládám, ale pak už ono, ten pohár trpělivosti právě několik dní se takhle plní a nejenom tím dítětem, jo, všim možným, protože furt se snažíme něco stíhat a teď vůbec i celková situace, která teďko panuje, je taky dost stresující, protože nevíte, co bude zítra, nevíte, co bude za týden, prostě nevíte. A pak už toho máte tak moc, že to fakt přeteče, ten pohár prostě praskne. Vy se sesypete, vy začnete křičet, jste na zhroucení, brečíte a litujete. Na jednu vteřinu každá ženská a fakt ruku na srdce ženský, přiznejte si to, nedělá to z vás špatný matky, dělá to z vás lidi. Na vteřinu si přejete nebýt mámou, jenom aspoň na tu jednu vteřinu. Jo, vás to prostě problíkne, ale pak zase někde, to jsme zase my mámy úžasný, i když se takhle sesypeme, zase někde sebereme tu sílu a jdeme zase doznova do toho. Ale k tomu nám nejvíc pomáhá právě to, že se vybrečíme, to, že se někomu svěříme, dostat vlastně ty pocity všechno ven, jo, hlavně to v sobě nedusit. Ono se to řekne, jako, no, budu to dusit, jako, nikomu to neřeknu, no, stejně to není jeho věc, ale ono to fakt někdy pomáhá. Nebo si do něčeho bouchnout. Ježíš, nejednou já jsem si do něčeho bouchla, kopla. A ani netušíte, jak mě to strašně pomohlo. Najednou, jako kdybych ze sebe dostala ten vztek, tu frustraci, všechno. Najednou, jako kdyby to zůstalo v té ráně. A já jsem se toho částečně zbavila a najednou jsem zase získala tu sílu do toho všeho zase jít, jo? Takže nebojte se svěřovat. Nebojte se toho. A to, že tamhle nějaká rádoby úplně dokonalá matka má keci o tom, že vy to děláte špatně, taky posvěte do prdele. Jo, co se obklopovat takovýhlema lidma? Jo, když mě někdo začne tady psát, já rovnou, jako co já tady budu, já prostě rovnou toho člověka zablokuju. Když není ochoten respektovat moje názory a respektovat to, že jsem člověk a neumí se ten člověk prostě slušně chovat, proč já bych mu měla tady dovolit mít prostor pro svůj názor, prostě nedovolím mu to. A může si udělat třeba 30 jako anonymních profilů, mě to jedna, to člověka prostě budu zablokovat. Neumíš se chovat? Nezasloužíš si mít tady prostor pro svoje slovo. Neumíš, nesloužíš. Když se tý mama Domiša narodila, ta malinká, tak tam nějak se zmínila, že někoj nebo že s tím měla problémy a už se tam do ní zase nějaký ženský pustili. To máš tady, že dělala dudlíka. Moje dítě mělo dudlíka od porodnice a kojila jsem jí přes 2 roky. Každý dítě je jiný, každá ženská je jiná, každý prsa jsou jiná. Všechno je jiný. Nehodnoťte ostatní matky podle vás, prostě ne, všichni jsme jiný. Někomu chutná brokolice a někomu zase ne, ale to neznamená, že jeden z nich je špatný, protože to má jinak, ne, prostě jenom to máme jinak. Pokud jsou děti zdraví, prospívají, všechno je v pořádku, mají co potřebujou, tak co řešíte? Já jsem si třeba ve videu, už nechci druhý dítě, což je rok a půl, když jsem vlastně mluvila o těch jakoby současných pocitech, v té době, tak jsem si tam dovolila říct, že mě bolelo zavádění vlastně, když mi měli provést císaře, tak mě zaváděli do močáku, že jo, nevím teďko, jak se tomu nadává, prostě nevím, cévkování. A dovolila jsem si říct, že mě to bolelo, protože mě to bolelo. A nějaká se tam do mě pustila, že jí to nebolelo, tak já jsem hysterka, no tak dobře, tak buď ráda, ježišmarja, buď vděčná, že tebe to nebolelo, ale mě to bolelo, tak jsem to řekla. V čem jsem špatná? Každý z nás v životě někdy něčeho lituje. Třeba minutu, 2. Ale zalituje toho. Ale trvá to jenom vteřinu. Jo. Bohužel je velká spousta žen, který na vteřinu, nebo v době, kdy třeba to dítě má období vzdoru, který je fakt jako náročný a nějaký prostě dát přes prdel prostě nefunguje. Nefunguje domlouvání. Nic. A tak občas ta ženská si řekne, Ježíš Maria, proč jsem jenom mámou? Ale je to takový to, že to jenom řeknete. Neznamená to, že to dítě nemilujete. A většina žen si těchto těch myšlenek bojí. Bojí se ty myšlenky mít. Jo, najednou to mají v hlavě a řekne si, proč? To jsem jako teďko špatná máma, když mám ty myšlenky, já ty myšlenky tady nechci. Já je chci dát pryč, já svoje dítě miluju, nebo to znamená, že to dítě nemiluju, co to znamená?
A lidi mluvím z vlastní zkušenosti, protože nejednou jsem tyhle ty myšlenky měla. A strašně jsem se jich bála a říkala jsem si, proč, ježišmarja, co se děje, proč si tohleto myslím, když Veronku miluju hrozně moc. Ale bylo to prostě jenom čirý zoufalství. Byla jsem v nějakém bodu psychického vyčerpání, že najednou mi tady ten mozek tam prostě naložil. Jo, ale trvalo to jenom chvilečku, ale strašně mě to vyděsilo a je to poprvé, co to říkám nahlas. Ani svojí sestře jsem to neřekla, která je člověk, kterýmu říkám fakt absolutně všechno. Absolutně všechno. Není mi to příjemný, věřím, že teďko se do mě, fakt, potom na tom vedou, že se fakt do mě pustí strašná spousta maminek, i bezdětných. Odmítnou jakkoliv se vžít do situace, zkusit toho člověka nějakým způsobem pochopit, prostě okamžitě jenom uslyší tu větu a hned se do mě pustí. Já s ním počítám, vy počítejte s tím, že vás budu blokovat, když tohle to nebudete respektovat. Prostě tohle to má plno žen, jenom se to bojí přiznat, protože se pak cítí jako špatný matky, co selhaly. Nejste, jste jenom lidi. Jste lidi, kteří prostě v tu chvíli byli na pokraji zhroucení, na pokraji psychických sil. A prostě tohleto se tam běhlo, ale neznamená to, že ty děti nemilujete. Jo, je to jenom prostě takový to, že jenom už jste vyčerpaný. To je ten, kdy vám přeteče ten pohár trpělivosti, pohár té síly a toho všeho. V takových chvílích právě je potřeba se svěřit. Nedosit to sobě, je to strašně důležitý. Já jsem jedno období fakt už byla strašně zoufalá, kdy Veronka měla období vzdoru. Jeden den, kdy se to stalo, to jsem se opravdu zhroutila tady na ulici, kdy jsem seděla a jenom brečela, že už jsem fakt nevěděla, co mám dělat. Byla jsem úplně zoufalá. Bylo to hrozný. Jo. Jenom Petrovi jsem řekla, že Veronka dneska zlobila a to bylo všechno. Víc jsem neřekla, jak jsem se cítila a to bylo špatně. Měla jsem o tom mluvit, protože tím jakoby ze sebe dostanete tu negativitu a třeba i na něco pak přijdete. Ono právě jak ty negativní myšlenky, emoce a všechno prostě vás zahltí, tak zapomínáte nějak jako normálně uvažovat, normálně přemýšlet. Ale když je pak vypustíte ven, tak najednou jako se do hlavy vkrade zase, jak to všechno vyřešit, aby to zase bylo v pohodě. Jo? Takže fakt se nebojte o tom mluvit. Je v tady tom případě, a vy, co nemáte děti, nebo třeba máte děti a zatím tahle myšlenka tady nebyla, ale třeba si všímáte u nějaký vaší kamarádky, která má dítě, že je fakt jako na pokraji psychického zhroucení, že to je na ní vidět, že něco špatně, podpořte ji. Řekněte jí, tyhle ty myšlenky jsou normální, jsem tady pro tebe, svěř se mi, protože v tuhle chvíli ty ženský tu oporu potřebují úplně maximálně. Život bez dítěte byl o tolik snažší. Byl. To je fakt. Až s dcerou jsem poznala, jak moc potřebuju svůj klid a čas na sebe. Já se svým manželem a se svojí dcerou trávím čas strašně ráda. Ale taky strašně ráda trávím čas i sama se sebou, kdy načerpám vlastně nějakou energii, zase sílu do všeho, do uklidu, fyzickou i psychickou. Je to potřeba. Od chvíle, co jsem máma, mi přijde život mnohem horší. Dokonce jsem musela začít chodit k psychologovi. Stydím se za to, jak se cítím, protože současně svou dceru miluju a udělala bych pro ní vše. A taky den co den už 2 roky dělám. Obětovala jsem samu sebe pro její štěstí a ona je i přesto někdy protivná a nešťastná. Pak si přijdu úplně neschopná, protože v té nejdůležitější životní roli selhávám a všechna má snaha a obětování se je vlastně zbytečné. Když si člověk rozhodne mít děti, neví do čeho jde. Nikdo z nás neví, jaký to bude. Všichni si myslíme, jak je to všechno krásný a dokonalý. Z tady toho, co já čtu, je vidět, že ta paní nebo slečna je vyloženě na pokraji psychického zhroucení, je vyčerpaná, už neví, co dál, klade na sebe příliš velkou prostě váhu, jo, aby to všechno zvládala. A tím, jak prostě to nezvládá, si myslí, že to selhala. Děláš pro svoje dítě všechno možný, hraješ si s ní, dbáš na to, aby byla nakrmená, dbáš na to, aby měla čistý prádlo, dbáš na to, aby spala. Jsi skvělá máma, snažíš se pro ní dělat to nejlepší, ale jsi jenom vyčerpaná. Koukám, že je protivná, nešťastná ta malá. Já jsem právě tohleto období s Verčou měla taky, bylo to hrozně náročný a v tu chvíli fakt taky jsem si říkala, že začnu chodit k někam psychologovi, protože to já už jsem nevěděla, co mám dělat. Zkoušela jsem různé rady i jako nevýchova, co mám dělat a takhle. A knížky o nevýchově nebo něco takového. Snažila jsem se studovat to její chování, snažila jsem se, nepomáhalo to.
Prostě to nepomáhalo. A já už jsem fakt byla vyčerpaná. Svoji dceru miluju nade všeho, nade všechno na světě. Nikdo by jenom skřivil vlásek, já bych toho člověka byla schopná zabít holýma rukama. Byla bych schopná toho. Prostě jo. Ale někdy jsem fakt strašně vyčerpaná. Hodně. A většinou ty ženský tak mají takovýhle myšlenky jenom proto, že se všude píše, jak matky tohleto zvládají, matky tohleto musí zvládat, musíte mít naklizeno, musíte mít tohle, musíte dokonale vypadat, dokonale mít vychovaný děti. Je to těžký, sakra, vychováváme člověka. Sakra, přestaňte si všichni hrát na dokonalý, předokonalý matky, co všechno zvládají levou zadní. A pokud teda fakt takový jste, protože věřím, že jsou ženský, který to fakt takhle zvládají, nebuďte hyeny a naopak podejte pomocnou ruku, nedávejte rady. Nabídněte rameno, nabídněte tý ženský rameno, ať se vypláče, ať si postěžuje, jí se strašně uleví, věřte mi. Další tady vzkaz. Dcerka nebyla plánovaná, ale to neznamená nechtěná. Porodila jsem ve 24 letech, takže žádná šílenost. A rodinu jsme chtěli brzo, takže jsme byli překvapení, ale mile. Od začátku mě ale pronásledovaly zvláštní pocity. Neměla jsem strach, že bych potratila, že bych o dítě přišla. Bylo mi to jedno. Když jsem šla na ultrazvuk, věděla jsem, že jestli to bude kluk, budu se s tím dlouho směřovat. Tohodle upřímně jsem se taky hrozně bála, protože já jsem si strach, i když jsem si furt říkala, že si přeju, aby to dítě bylo hlavně zdravý, jo, tak jsem si hrozně přála holčičku a bála jsem se, že kdyby to byl kluk, tak bych byla zklamaná. Fakt jsem se toho bála. Fakt jsem si říkala, ježišmarad, dítě, to tvoje dítě, nemůžeš být zklamaná, že to je kluk. Ale fakt těch pocitů jsem se hrozně bála. A když mi všichni říkali, no ty máš pičatý břicho, to je jasný kluk, tak já jsem se s tím nedokázala jako nějak stotožnit, nedokázala jsem se s tím nějak i smířit. Prostě jsem si říkala, já musím mít holčičku. Jo, prostě chci holčičku. Řekli, že to bude kluk a já odešla domů. Najednou, jako bych to těhotenství nesnášila. Nechtěla jsem se fotit, žádné těhotenské fotky. Vyhýbala jsem se lidem, aby mě neviděli s břichem a tak dále. 7 měsíce začaly velké bolesti břicha. Střídala jsem pobyt na lůžku a v nemocnici, stále dokola. Pak už jsem musela jen ležet. Bylo léto, všichni venku a já doma v posteli. V tu dobu začaly pocity, že je vše špatně. Hádala jsem se s mužem, byla odporná na všechny a už jsem chtěla, aby byl venku. Na poslední kontrole před porodem mi řekla doktorka, že to bude holčička, že mi to špatně řekli. Byla jsem šťastná, ale cítila jsem se podvedená a nevěřila už ničemu. Po přinášení 14 dní jsem nastoupila do nemocnice. Po 2 dnech vyvolávání konečně začal porod. 10 hodin kontrakcí po několika minutách. Byla jsem vyčerpaná, omdlela, vyhrožovali mi kleštěmi. Nakonec mě po nástřihu porodní asistentka skočila na břicho a porodila jsem vysněnou holčičku. Chlap si ji vzal, hned jí zpíval a já ji nechtěla ani vidět. Když mi ji v noci přinesli poprvé na kojení, nešlo nám to, přišlo mi to nechutné. Druhý den už mi ji nechali. A ona pořád plakala, nešlo kojit a tak jsme dokrmovali. Já bolavá jen spala. Vzali jsme nad standard a o malou se staral chlap. Celý den, odcházel jen na noc. V noci plakala a dodnes si pamatuju, jak jsem přišla k tomu košíku a začala s ním jezdit dokola. Pak jsem narážela lehce do zdi a pak mě napadla myšlenka. Co kdybych ji nějak umlčila? Byl to šílený pocit. Naštěstí jsem to zahnala, ale zůstala jsem otřesená z toho, co mě napadlo. Že ji vlastně nemám ráda. Držela jsem to v sobě. Po příjezdu domů jsem střídavě brečela a střídavě koukala z okna. A malou se staral chlap. Po 14 dnech doma jsem ji oblékala a začala se bát, abych ji neublížila. Byla tak krásná, koukala na mě, začaly mi téct slzy štěstí a začala nekonečná láska a strach, aby se jí nikdy nic nestalo. Až tu chvíli jsem začala být mámou. Svěřila jsem se s tím až po dlouhé době, ale měla jsem hned, nebojte se říct o pomoc. Moje zkušenost, Terko. Tak to vidíte. I takovýhle myšlenky některý ženský mají, ale bojejí se těch myšlenek. Tady z tohle zkazu vyloženě sálá zoufalství z těch myšlenek. Jako proč? Přesně jak jsem řekla, proč ty myšlenky mám, já je nechci mít. Sakra, co mě to napadlo, to je strašný. Vidíte, jo, sama nad tím přemýšlela, že to je hrozný. Jo, neví, kde se to v té ženský vzalo, neví to. Prostě najednou to tam bylo, jo. Nikdo z nás, prostě psychika je mocná čarodějka, prostě najednou se to takhle přepne. A my jsme v háji. Úplně v háji. Znám holku, veselou. Veselou holku, věčně pozitivní, sportující. Jo. Tolik na sebe nakládala povinností a jak to nezvládala, tak se fakt psychicky zhroutila a přeplo se jí to a skončila na psychiatrii v Bohnicích a musela brát léky. A teď je to úplně jiný člověk. Jo. Prostě ta psychika je strašně křehká, ale strašně křehká. Jo, nikdy nevíme, co se nám stane, co se tady přepne. Nikdy to nevíme.
Proto je hrozně důležitý se vším svěřovat a nebýt hned odsuzován. Spíš fakt tam potřebujeme tu podporu. Tím, že toho člověka odsoudíte, že je hroznej, naopak mu můžete ještě přitížit. Tím mu nepomůžete. Jo, vy musíte toho člověka podpořit. Jo, říct mu, to bude dobrý, jsou to jenom blbý myšlenky, odezní to. Drž se, jsem tady pro tebe. To je to, co ten člověk, ta ženská, teď se bavíme o matkách, potřebuje slyšet. Ahoj Teresko, jsem ráda, že tohle téma otvíráš. Už před svatbou jsme se snažili o miminko. Čas plynul a nešlo to. Každý se ptal, kdy bude miminko. Tohle mi nevadilo, mě tyhle otázky přišly přirozené. Nicméně, 2 roky snažení utekly jak voda a začalo kolečko všech vyšetření a tak dále. Na mé straně zjistili problém, endometrióza, anovulační cykly a tak jsme podstoupili umělé oplodnění. Povedlo se na potřetí a máme syna Filipka. Jenomže celé to pro mě bylo stresující období a nejhorší bylo, že jsem se nemohla nikomu svěřit, protože tu mou bolest bral každý jako samozřejmost. A když jsem se chtěla vyplakat, tak jsem slyšela jen, že se to povede a proč vlastně brečím, ať jsem ráda, že jsou vůbec doktoři, kteří nám pomůžou. Tohle taky nesnáším. A proč brečíš? Buď ráda, to tamhle někdo prostě tamhle za humny, za 7 horama, prostě je na tom hůř než ty. Vždycky bude někdo na tom hůř než my. Vždycky. To ale neznamená, že se nemůžeme svěřit, že se nemůžeme vyplakat. Ženský, myslete na to. A vy, co tady to říkáte, myslete na to. Vy taky si budete chtít jednou svěřit. A taky vám nebude příjemný, že vám někdo něco takového řekne. Vy chcete podporu v tu chvíli. Nechcete slyšet nějaké poučování. No další věc byla, že manžel nemohl být se mnou u císaře, i když jsem byla omrtvená lokálně. A nemocnice to povoluje, potřebovala jsem tu podporu, je mě to samý. Ještě bych chtěla říct, že cílem tohletoho videa není nějaký jako si stěžování a takhle a strašení, nechci. Já chci jenom ukázat, že veškerý všechny tady ty zážitky a všechno, je to normální. Není to příjemný, ale je to normální, děje se to všude. Chci ukázat všem, hlavně právě těm maminkám, kteří si tímhletím procházejí a cítí se vlastně sami. Cítí se zoufalé z těch myšlenek, které mají v hlavě, ale nechtějí je mít. Cítí se jako nejhorší na světě, tak chci jim ukázat, že nejsou sami. Je nás plno. Jenom málo kdo o tom mluví. Ještě to dočtu, jak tam právě, že nemohl být u císaře. Pustil ho tam, když jsem měla malýho venku, asi tady nějaký překlep asi, nebo automatická oprava, měla jsem venku, takže to zpětně vůbec nechápeme. Ale co mě hodně trápí je, že syn má 18 měsíců a moc chceme druhé miminko. Strašně věříme, že se povede přirozeně, ale bojím se, že se opět sesypu a nebudu mít s kým o tom mluvit. Nejprve ti chci napsat, že je super, že si otevřela téma trápení a nepříjemné zkušenosti s těhotenství a mateřství. Teď už jsem si snad sama došla k tomu, že ne vše dokonalé, jak se na první pohled zdá, dokonalé je. Že tyto pocity mívají všichni normální lidi. Je mi 25 let, jsem máma 2,5letého chlapečka a nyní čekám druhé miminko. Kde bych začala? Je toho tolik, co potřebuju napsat. První těhotenství pro mě bylo nádherné. Žádné problémy, jen od 7. měsíce byl malý hodně nízko a všechny zkušené ženy v uvozovkách mi říkaly, že už budu rodit. No to fakt chcete slyšet, protože mám břicho strašně velký a hodně nízko. Chce slyšet každá těhotná, tady závorce, přesně. Já už radši mlčím. Navíc jsem ještě studovala vysokou školu, takže tak trošku stresík navíc. Naštěstí jsem rodila v termínu, měla krásný porod, zkoušky dala 14 dní po porodu a udělala je. Ale měla jsem poporodní deprese. Až teď si to uvědomuju. Malý měl šílené koliky. Venku bylo horko, takže v kočárku mi nevydržel. Potil se a brečel kvůli bříšku. A já brečela stále s ním. Protože jsem nevěděla, co se děje. Nikdo mi neřekl, že je tohle normální. Kolem všechny známé měli tak hodný mimče, který jim prospali celou noc. Celý den. Všichni mi otloukali o hlavu, že tohle normální není. Je to normální. Byly dny, kdy jsem nespala i 4 dny v kuse a myslela, že mě malý doslova nenávidí. Na procházky s kočárkem jsme přestali chodit, protože jsem se stydila vyjít s řvoucím miminkem ven. Nic nepomáhalo. Slýchávala jsem jen nevyžádané rady. Samozřejmě, že jsem vyzkoušela vše. Ty pohledy a řeči lidí, teď se spíš stydím sama za sebe, že jsem jim něco neřekla já a tohle si o sobě myslela. Po 3 měsících, kdy nám začal kakat krev a my jezdili po nemocnicích, jsme zjistili, že má potravinové alergie
přes moje mléko a že to dnes mívá skoro každé čtvrté miminko. Jak mě ho bylo líto. Celou dobu nesmírně trpěl, jsou to šílené bolesti. Pomohla až moje roční přísná dieta. Konečně, cokoliv, hlavně, že to pomůže. Ze všech stran jsem slyšela, že musím jíst vše a že malému odepírám živiny. Zase nevyžádaný rady. Když nejím například mléčnou bílkovinu a pšenici. Přitom zrovna já se o stravu hodně zajímám. Sama jsem se s ní léčila zdravotní problémy. Potom přišlo očkování. Nemohli jsme malého nechat očkovat hned jako ostatní, protože měl tyto problémy. Takže opět, ohrožuju malého, srovnávání se švagrovou a podobně. Každá fotka dokonalého a spícího miminka mých známých mě moc bolela. Holky, taky fotky na Instagramu. Fotka. Ukážu vám, jak to probíhá, jo? Miminko vám usne, jo? Vypadá roztomile, leží v postýlce, jo? To je všechno. Změřili jste si, jak dlouho mi ta fotka trvala, tak znova. Tenhle ten zvuk z celého dne. Takže ano, ono je strašně snadný dát na Instagram a na Facebook fotku spícího miminka. Ale to, že miminko vám třeba tři hodiny jste se ho snažili uspat, nebo ty ženský se ho snažili uspat, a 5 minut na to po té fotce se vzbudí znova, to už nikdo neřekne. Já vím, že plno lidí žije Instagramem a myslí si, že to, co není na Instagramu, v podstatě neexistuje. Jednou jsem byla osočena za to, že jak to, že nekupuju věci mýmu dítěti, protože jako dávám na Instagram všechno, co si kupuju já. A já jsem říkala, že jasně, že to dostává, jakože taky od nás dostává plno věcí, no ale jakože já to nedávám na Instagram. Říkám, dobře, tak podle této teorie nechodím ani na velkou, protože to vlastně nedávám na Instagram. Takže všechno, co vidíte, třeba jedno story je 14 vteřin z 24 hodinového dne. Nesrovnávejte to. A pak jsem se začala všímat, že to zase není až taková pravda. Že těm holkám taky děti řvou, když jsem šla kolem, a to neměli ani zdravotní problémy. Navíc k těmto holkám většinou jejich mamky vařily, uklízely a často hlídávaly každý den. To já jsem neměla. Většina lidí dnes nepřipustí ani sama sobě, že něco nezvládá, a to je fakt. Stydí se za to, nechce před ostatními ukázat lidskost. Nedokonalost, je to škoda. A pak si maminka sama o sobě myslí, že je špatná máma, nebo když jí to dokonce někdo neřekne. Malý z toho naštěstí vyrost, je z něj skvělej kluk, který mi pomáhá a těší se na sourozence. Moje těhotenství nyní v 7. měsíci je o něco horší. Musím ležet a vše ubíhá strašně pomalu. Vždycky jsem chtěla víc dětí, ale myslím, že tímto těhotenství to asi s manželem uzavřeme. Nyní slýchávám zase řeči typu, že když máme chlapečka, tak aby to teď byla už ta holčička. Doufám, že si toto miminko po porodu užiju plnými doušky a víc než to první. Je mi v podstatě tak trošku líto těch prvních dětí. Jsou to taková naše zkušební miminka, řekla bych. To je pravda. To je pravda. Okolí by mělo maminky hlavně v 6 nedělí podržet. Toho se já naštěstí držím. Kamarádkám, co mají první mimčo, říkám vše, tak jak opravdu je, že je to normální. Uklidňuju, dávám rady, jen když se o ně sami požádají. Ty jsi skvělá ženská, s tebou musím jít na kafe. A přitom bych jim to mohla vrátit, protože oni mi pindali do výchovy a to ještě neměli děti. O mateřství a o výchově člověk ví vždycky všechno, dokud ty děti sám nemá. Za toto se musím pochválit a je třeba, aby bylo více takových otevřených lidí. Tedy měj se moc hezky, ráda tě sleduju poslední dobou, jak musím ležet a je víc času, koukám na tebe každý den a moc mi to zlepšuje náladu. Děkuji, si úžasná, krásně lidská, mít tě za kámošku, musí být pecka, s pozdravem. Tak já moc děkuju a určitě se můžeme domluvit na kafíčko, až se malé narodí, takže vezmu svoje dítě a ty starší si pohrajou a já se poňuchňám malé miminko. Každopádně vidíte, jo, tady prostě člověk nepotřebuje nevyžádaný rady, potřebuje tu podporu. Šla jsem takhle z kůží na trh, je mi jasný, že po tom videu bude velice plno pohoršených lidí, ale s tím já počítám. Každopádně dejte mi vědět, pokud si přejete, abych o něčem takovým mluvila častěji, že třeba byste mi i takhle posílali ty vaše zkazy a svěřovali se, já to říkala nahlas, četla jakoby na vás nahlas, anonymně, tím byste si jakoby trošičku i ulevili, pokud máte, nemáte v okolí nikoho, komu se svěřit, tak ráda budu takhle takovou menší vrbou vaší a i uvidíte, že plno ženských na tom je podobně, ne-li stejně. Mějte se moc krásně, skládejte básně a já se na vás budu zase těšit u dalšího videa. Čau.